Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 17. března, mikrofon vás za společnost X-Tray Broker, zdraví Jaroslav Richta. Vzpomínáte si, jak jsem tady v pátek mluvil o tom, že máme za sebou největší výprodej od černého pondělí roku 1987? No, tak už to úplně neplatí, protože ten největší výprodej máme za sebou po včerejšku. Včera ve Spojených státech S&P 500. 11,9%, 12,93%, takže opravdu historicky druhý nejhorší den od černého pondělí 1987, který byl zatím jednoznačně tím nejhorším dnem, kdy se tuším akcie propadly nějaký 20%. Co k tomu dodat? No samozřejmě ta korekce částečně souvisela s tím obrovským pátečním růstem, který přišel po té tiskové konferenci Donalda Trumpa, který oznámil, že Amerika vlastně zavádí stav nouze. Tehdy akcie vyrostly nějaký 9%, takže to, že jsme šli na těch 11 níže, znamená, že jsme v podstatě asi jenom nějaké 3% pod tím low, které vlastně bylo vytvořeno po tom čtvrtečním výplachu. Přesto trhy jednoznačně prostě pokračují v tom panickém režimu. Když se podíváme na ten VIX, tak to jsou neuvěřitelná čísla. Prostě spotová volatilita 82%. Znovu upozorňuji na to, že takhle vysoké úrovně implikované volatility jsme dosahovali naposledy během finanční krize. A dokonce ten close už je vyšší než v případě finanční krize v roce 2008. Dovolím si tvrdit, že finanční krize byla mnohem, mnohem horší, než, dle mého názoru, než to, co se odehrává teď, ale prostě ta nejistota na trzích je tak velká, trhy neví, jak bude ta situace se dál vyvíjet. Samozřejmě všichni počítají s tím, že ty počty nakažených se budou i nadále zhoršovat a volatilita prostě je tam, kde je momentálně. Takže více než 80 bodů. Včera shodou okolností ty výprodeje akcelerovaly také v průběhu tiskové konference Donalda Trumpa. Trump na tiskovce konečně připustil, že ten ekonomický šok bude vážný. Řekl, že ten šok může trvat do července nebo srpna, nevím, odkud tady tahle čísla vytáhnul, samozřejmě nikdo přesně neví. Každopádně trh na to reagoval potom do toho close neznačným výprodejem. Já jsem tu tiskovku poslouchal, nevím jak vy, jestli tak já to máte názor, dle mého názoru to bylo znova v podstatě bezobsažné, jako každý jeho další projev, předchozí projev, který prostě, s kterým přišel. Jediná důležitá informace byla včera na začátku, kde bylo doporučeno lidem, doporučeno zatím stále, aby se nestýkali ve větších skupinách, než je skupina 10 lidí, nechodili do restaurací, moc necestovali a tak dále. Zatím se nejedná o nařízení, pouze doporučení. Země tedy zatím nechystá karanténu, to Trump říkal, že zatím o tom neuvažují. Já si myslím, že za pár dnů může změnit názor, protože já se opravdu obávám toho, co se ve Spojených státech momentálně děje. To testování je naprosto nedostatečné. Americká vláda tu situaci zatím dle mého názoru řeší trošku lehkovážně. Myslím si, že správný postup je ten, který nastává v řadě evropských zemí, prostě totální karanténa, totální zákaz vycházení. Americká vláda trošičku spoléhá na to, že ten počet nakažených je relativně menší. A to je podle mého názoru chyba, protože spousta odborníků tvrdí, že ty počty jsou mnohem, mnohem vyšší a ten počet nakažených je tak malý prostě, protože Amerika netestuje dostatečně. Takže uvidíme, ty počty nakažených ve světě už jsou na 177 tisících, v Americe 4394. Připomínám, že rizikové faktory jsou dva. Jednak je to pro ty osoby, které můžou se dostat dokonce do vážného stavu. Jednak je to samozřejmě stáří věk, tedy osoby nad 60, především potom nad 70 let, ale také je to obezita. A asi žádné tajemství, že 36% osob ve Spojených státech je obezních. V Evropě to je nějakých 25% a v Číně nějakých 6%.
Takže ta úmrtnost ve finále by mohla být ve Spojených státech vyšší, než je ve zbytku světa. Takže uvidíme, jak se ta situace bude dál vyvíjet. Každopádně asi nelze nic jiného, než očekávat, že ten exponenciální růst i ve Spojených státech prostě poroste a ten růst bude stejně dramatický jako v Evropě. Takže myslím, že to nejhorší Ameriku stále teprve čeká a proto ty tady jsou tak napjaté, protože intuitivně si myslím, obchodníci tuší, že to nejhorší je stále teprve před námi, že ty počty nakažených budou i nadále explodovat. Když se podíváte na ta čísla, tak opravdu ten růst je dramatický. Amerika teda 4300. Když se podíváme do těch dalších zemích, tak Itálie nějaký 2000, 27 tisíc, v podstatě 28 tisíc, Španělsko už je na 9 tisíci, Francie 6600, Německo 4800, Británie 1500. Takže v pátek se Trump chvástal, jak ta jeho tisková konference vyvolala historické rally na akciových trzích. Po té tiskovce, která nastala dnes, máme 13% výprodej, no 12% výprodej, zatím mlčí, zatím jsem neviděl žádný tweet, který by se nějak chválil. Co se týče dalších opatření, které nastávají, tak je toho strašně moc. Já jsem se tady vypsal do poznámek, protože by si to nikdo nemohl zapamatovat. Takže po pořadě lídři G7 udělají podle Larryho Kudlova všechno, proto aby zmírnili dopady pandemie. Včera zase proběhl ten conference call právě mezi představitele G7. Francie bude garantovat půjčky za až 300 miliard euro. Británie svá podpůrná opatření oznámí dnes. Mezinárodní měnový fond je připraven začít půjčovat jednotlivým státům, má v kapacitu až 1 bilion dolarů. Švédská centrální banka navyšuje kvantitativní uvolňování. Nový Zéland chystá fiskální balíček ve výši 7,3 miliard dolarů a podpůrná opatření, která by měla dosahovat až 4% HDP. A Austrálie připravuje jeden fiskální balíček v objemu 10,7 miliard dolarů. Takže ta pomoc, ať už centrální banky nebo nějaká fiskální koordinace, tady je. Ve Spojených státech se mluví o podpůrném balíčku, který by mohl dosahovat něco mezi 700 až 800 miliardami dolarů. Chuck Schumer, demokratický líder, momentálně připravuje nějaký návrh, který by se měl týkat podpůrný opatření zase 50 miliard dolarů. Takže asi očekáváme, že ve Spojených státech nějaké tyto zprávy postupně budou přicházet a že Amerika snad se taky na nějakém podpůrném balíčku dohodne, i když asi to bude muset vzejít z Bílého domu. Bílý dům asi nebude přijímat nějaké návrhy demokratů. Co se další zpráv týká, Evropská komise podle Bloombergu navrhuje zákaz non-essential cestování, nebo to přiložit na nepodstatného cestování. San Francisco chce po lidech, aby zůstali doma. Kanada uzavřela hranice se Spojenými státy. Já už osobně jenom čekám na to, až uzavře taky Mexiko, což by bylo opravdu docela paradoxní. Trump by konečně nemusel stavět zeď. Možná by Mexičani sami chtěli postavit zeď až od teď. Boris Johnson chce po všech Britech, aby zůstali doma. Filipíny dokonce kompletně uzavřely finanční trhy. To téma uzavření finančních trhů je hodně skloňováno taky ve Spojených státech. Dost se o tom mluví, jestli by třeba Amerika neměla uzavřít finanční trhy. Myslím, že by to bylo velmi špatné rozhodnutí. Zatím naštěstí většina těch vysokých představitelů, včetně amerického ministra financí, je proti tomu. Ono by to fakt nedávalo smysl, protože tu důvěru by to mohlo ještě více ohrozit a hlavně si nedokážu představit, jak by potom probíhala situace po tom, co by ty trhy znova otevřely. Prostě spousta lidí by kolik dnů nemohla likvidovat své pozice. Navíc hedžovat se proti dalšímu pádu akcí je možné i přes uzavření amerických burz. Prostě můžete spekulovat s nějakými ETFky. Na evropských burzách je to problematické. Myslím, že by to bylo velmi špatné rozhodnutí. A nemyslím si, že k uzavření trhů v těch vyspělých ekonomikách dojde. Filipiny, to je samozřejmě něco jiného. Takže opravdu těch věcí, těch událostí je celá řada. Centrální banky odpovídají, vlády se snaží odpovídat a budeme sledovat vlastně ten chaos pravděpodobně ještě nějakou dobu. Ale jsou i dobré zprávy, nebo zajímavé zprávy. Napadly dvě. Za pozornost dle mého názoru stojí informace, že Amazon chce najmout až 100 000 lidí kvůli koronaviru.
A to kvůli vysoké poptávce, kvůli velkému objemu online nákupů a vysoké poptávce po rozvážkách. Takže alespoň některá firma bude nabírat, což mimochodem trošku i souvisí s tím včerejším, jak jsme se bavili o tom, který firmám by to mohlo pomoci. Tak vlastně Amazon může být taky jednou z nich, i když tady v tomto případě je to opět spíše ta jednorázová pomoc, ne ta dlouhotrvající, která by mohla mít nějaký efekt výraznější i po tom, co ten koronavirus odezní, když, jak se to vezme, třeba někteří lidi prostě budou více nakupovat online po tom, co třeba začnou nakupovat online poprvé, když dneska už asi všichni nakupujeme online, ale všichni určitě ne. No a pak ještě jedna věc. V americkém Seattlu včera začalo testování vakcíny na několika málo dobrovolnících. Jsou to jednotky dobrovolníků. Jedná se o první kolo testování, takže vakcína nějaká, zdá se, je k dispozici a teď začalo její zkoušení, testování. To testování probíhá v několika kolech a ta kola se budou táhnout měsíce, takže to není tak, že by už teď mohla být nějaká vakcína k dispozici, respektive už jako k distribuci. Každopádně vakcíny už jsou, není to pouze tahle ta společnost, ale i další, myslím, že Izraelci ještě něco mají. Takže přesto měsíce to ještě bude trvat, než bude nějak jako veřejně k dispozici. Ty odhady jsou až rok a půl. Uvidíme, jestli třeba nebude rychleji kvůli té mimořádné situaci, ale určitě jako aspoň pozitivní zpráva, která trošku může dodat důvěru v to, že tu situaci se v tom horizontu alespoň toho roku podaří stabilizovat, protože samozřejmě koronavirus jenom tak nezmizí, ten tady s námi bude už pořád a pravděpodobně se jim dříve nebo později všichni nakazíme. Takže tolik asi k těm zprávám, událostem z té včerejší seance. Když se budeme bavit o tom výprodeji na akciových trzích, tak my už tady postupně začínáme dosedat na ten můj target, o kterém jsem tady mluvil dříve, to je těch 30% zhruba, které představují od toho all time high, které představují to low z roku 2018, už jsme od toho v podstatě, už jsme téměř na dosah. No a tohle je první logický support. Tady bude zajímavé sledovat, jakým způsobem se trh bude chovat. Samozřejmě, že ho můžeme prorazit úplně v pohodě. Ty trhy, když jsou v tom panickém režimu, tak jako úplně neřeší nějaké supporty, rezistence, ale tady na těch 30% dle mého názoru už nějaké long pozice dlouhodobě smysl dávají. Já si myslím, že ta valuace tady už je zajímavá a tipnul bych si, že zahajování pozic na těchto úrovních v tom delším horizontu, že se na něj zpětně budeme dívat jako na něco, co bylo zajímavou příležitostí. Což ale vůbec nevylučuje to, že prostě v tom krátkodobém horizontu my můžeme jít ještě výrazně níž. Goldman mluví o nějakých 2000. Klidně, prostě pokud ty trhy opravdu budou v tom panickém režimu, tak jako dokážu si to představit. Nehledě na to, že ani ten panický režim není bezprostředně nutný k tomu, aby ten výprodej pokračovala. To, že nám začne klesat VIX a klesat volatilita, ještě neznamená, že od té doby musí růst akcie. Když byla finanční krize, tak ten výprodej pokračoval i poté, co ta volatilita klesla z těch extrémních úrovní. Nebyly už třeba tak intenzivní, nebyly to tak obrovské skoky směrem dolů, ale tak, jak přicházely data, informace o recesi a tak dále, zpomalování ekonomiky, tak ty trhy ještě něco vyklesaly. Takže samozřejmě, že můžeme jít ještě níž. Mrkneme se teď na ty ostatní trhy v případě Forexu. Tam ta situace opravdu není zase až tak zajímavá. Když mrkneme na eurodolar 1,11, ty trhy jsou relativně v pohodě na těch jednotlivých měnách. Britská měna nám klesala, ale v porovnání s tím, co bylo minulý týden, nic zásadního. Japonec docela stabilní, Australan pod tlakem, ten výprodej tady pokračuje, ale rovněž, pouze jsme se vrátili na ty úrovně, kde jsme byli minulý pátek. Australan, tady jsme prostě svědky toho dalšího výprodeje. Ten risk off sentiment ty měny dostává pod značný prodejní tlak. Novozélanďan včera stagnoval.
Zlato, stříbro. Včera znovu korekce. My jsme se tady už tak nějak jako bavíme delší dobu. Stříbro, kolaps v podstatě. My se tady už tak nějak delší dobu bavíme o tom, proč vlastně nám to zlato klesá i společně s tím Bitcoinem. Já jsem o tím tak přemýšlel ještě včera. Četl jsem pár zajímavých článků a v podstatě se mě hodně tak jako trklo a co si myslím, že by mohlo být tím důvodem těch výprodejů, přestože se jedná o bezpečný přístav a tak dále. Tak dle mého názoru ten výprodej na indexech byl prostě tak velký a rychlý, že spustil masivně likvidaci všech likvidních aktiv, včetně drahých kovů, nebo pozic na drahých kovech. Jinými slovy, ty margin cally, které nutí k pokrytí ztrát prodejem vlastně ostatních pozic a zlato se stává obětí. Ty propady jsou tak velké, že prostě dostáváme margin cally, lidé prodávají ty své likvidní pozice, prodávají všechno, co můžou, aby nějakým způsobem pokryli ty své ztráty, no a prostě všechny aktiva jsou pod silným tlakem. Ono to přitom není jenom o margin callech, spousta strategií na tom trhu je automatizovaná s určitou mírou rizika, kterou ty strategie jsou ochotny akceptovat. Ta míra rizika je často dána úrovní implikované volatility a při jejím růstu jsou portfolia automaticky redukována, aby bylo dosaženo přijatelného value at risk koeficientu. Takže tak, jak nám roste ta volatilita, která je extrémní, tak se prostě uspůsobují ty obchodní strategie, které prostě musí prodávat všechno, aby redukovali ty své prostě teoretické ztráty, které můžou v rámci toho jednoho dne dosáhnout. Takže tohle mi asi docela smysl dává a to je asi důvod taky, proč prostě na těch drahých kovech pozorujeme ten kolaps a proč ho pozorujeme i v podstatě na tom kryptu. A proč ho v podstatě pozorujeme úplně všude. Všude, kromě snad amerických státních dluhopisů, kde právě ty peníze se ukládají z těch třeba likvidovaných pozic. Takže zlato 1493 dolarů, stříbro po včerejšku už 12,7 dolarů. No a klesa nám taky ropa. 30 dolarů, včera jsme se dostali už po tu úroveň 30 dolarů za barel. Samozřejmě, že prostě ty fundamenty jsou špatné na ropě. Tam asi, už jsme se o tom bavili vícekrát, takže tam asi netřeba to jakkoliv komentovat, prostě ten nabídkový a poptávkový šok je obrovský. S tím, že já jsem včera narazil na jeden takový zajímavý ticker. 27. Což jsou ceny, spotové ceny tankerů, nebo pronájmu tankerů na trase vlastně Perský záliv nebo Arabský poloostrov do Číny. A mrkněte se na tady tohle. Ty spotové ceny těch tankerů prudce rostou z nějakých, já nevím, jak si to je, co to je za číslo 25M, to je 4 milionů dolarů. Čtvrt milionu dolarů. Vypadá to, že to je... Jo, vypadá to, že to je prostě sazba jak bych to nazval, pronájmu tankeru na den. Jo? Takže pokud byste si chtěli pronajmout tanker, někdo z vás, někdy v budoucnu, na cestě Saudská Arábie, Čína, tak vás to bude stát aktuálně 250 tisíc dolarů denně. Já si myslím, že ty částky byly 27 tisíc dolarů, takže v podstatě desetinásobné zvýšení, téměř. A co nám to říká? Říká nám to, že Saudové jako momentálně masivním způsobem bukují tankery, aby mohli začít vyvážet všechnu tu ropu, kterou chtějí vyvážet v těch nadcházejících dnech. A jo, prostě další signál toho, že opravdu nás čeká že nás Saudská Arábie prostě zaplaví ropou v těch nadcházejících týdnech, potom co začne, potom 1. dubnu vlastně. Ty sazby pravděpodobně velmi rychle potom zase spadnou dolů, jak ty tankery budou plné a už nebudou a budou plné zásoby ve světě. Každopádně další indikace toho, že opravdu ten příliv ropy na trhy se chystá a ropa je stát na nějakých 30 dolarech. Takže jakmile ten příliv ropy nastane a ty světové zásoby budou plné, tak ten propad tam podle mého názoru ještě může být mnohem větší. Znovu dodávám, povinné, pokud se nedohodnou prostě Saudové a Rusové. Ropa 30 dolarů, byli jsme po 30, můžeme pravděpodobně jít ještě mnohem níž. Tak, tolik asi k tomu včerejšku. Dnes, když se podíváme na ty futures ráno, tak nám znovu rostou v Americe nějakých 3,5%.
Což ale znovu dodávám, prostě nic to neznamená, ty trhy letají nahoru dolů a 3% dnes může, teď ráno může být minus 8% prostě v 9 nebo v 10 hodin nebo odpoledne, takže ta volatilita zůstává i nadále vysoká. Tak pojďme mrknout na vaše dotazy pod včerejším videem. Jak vidím CCL a RCL, což jsou ty společnosti, které provozují ty výletní lodě. CCL je Carnival Corporation a RCL je Royal Caribbean Cruises. No, to jsou samozřejmě společnosti, které mají za sebou obrovský výprodej, logicky prostě po tom všem, co se stalo. Obrovské fiasko, bylo to zaparkování té Diamond Princess výletní lodi v Yokohamě, kde se vyskytlo se tam pár lidí, kteří měli koronavirus, tak tu loď zaparkovali v Yokohamě a v podstatě nedovolili nikomu, aby z ní vycházeli a mezi tím se tam nakazilo z těch 3700 pasažérů jakých 600 a k dnešnímu dni už 7 zemřelo. Potom teda pochopili, že asi není úplně dobrý nápad ty lidi držet při sobě a pustili je pryč. To velké fiasko, ale ukázalo to na to, že prostě tyhle ty lodě nejsou problematické a velmi pravděpodobně se tak moc lidí nakazilo, protože v těch lodích dochází k cirkulaci vzduchu. No a ten vzduch samozřejmě obsahoval nákazu, obsahoval kapénky a tak dále, koronaviru. A v podstatě to bylo ideální prostředí pro to, aby se tam nakazilo co nejvíce lidí. Což je prostě problém, protože samozřejmě, že teď na ty lodě nikdo nebude chtít jezdit. Ty lodě jsou zaparkované v přístavech, Booking tam úplně kolaboval, momentálně ty společnosti nevydělávají žádné peníze a pravděpodobně ještě nějakou dobu vydělávat nebudou. Když se podíváme, akcie jsme viděli, ty akcie naprosto skolabovaly, cena třeba u toho CCL šla o nějakých 66% níže. Takže samozřejmě, že pokud by došlo k nějaké stabilizaci, co se toho koronaviru týká, tak se to může jevit jako velmi atraktivní příležitost. A ona to asi i je atraktivní příležitost. Já úplně nejsem, úplně to není můj styl, nebudu tam otevírat žádné pozice, nemám tam žádnou pozici. Když se podívám na ty čísla, tak tržby nějakých 20 miliard, peníze nějaké vydělávají, i když se jim úplně nedaří generovat cash flow, jsou tam docela velké výkyvy díky těm velkým investicím, které se v tom roku 2020-2021 pravděpodobně budou do zásadním způsobem omezovat, aby ty společnosti nějaké cash flow generovaly. Ale asi ano, no, asi prostě pokud by se situace stabilizovala, tak to může být zajímavá příležitost, i když prostě je tam ten problém takový, že ono asi, ty tam asi nebudou chtít lidi nějakým způsobem tyhle ty cesty využívat. Vezměte si, že většina těch pasažérů pravděpodobně budou starší lidé. Koronavirus samozřejmě se týká hlavně starších lidí. Teďka ta cirkulace vzduchu, což pokud se tam objeví zase někdo nakažený, jak to může se roznést po celé té lodi a pravděpodobně spousta těch starších lidí se prostě bude obávat bukovat nějakým způsobem tyhle ty společnosti nebo tyhle ty výlety. Takže ten efekt tam asi bude dlouhotrvající a trh se toho prostě bojí, protože přece jenom máte 11 miliard dluhu, což není úplně málo, není to zase nějak úplně extrémně moc a není to úplně zanedbatelné číslo a rizika tam prostě jsou spojená s tou společností. Takže já osobně nemám zájem, ale chápu, že někteří lidi to můžou zkoušet. Je to high risk, high reward pozice. Tak, kde máme další? CTV dnes v USA aktuálně výrazně klesá 37%. Proč, když byl dohodu odkup z PPF? Přiznám se, úplně nesleduju, prknu se. Ale jako nevím o té společnosti víc. Jo, já jako akcie sleduju, ale samozřejmě, prostě, jestli mě budete ptat na jaké vaše oblíbené, tak já spoustu z nich nesleduju vůbec, takže tak pro zajímavost. Tak to je zajímavé. 55% kolaps. Wow. No, tak to je hezký propad. Co
nám říká Bloomberg. No, říká nám to, že nám výrazně stoupla rizikovost společnosti u dlužení dluhu, u dluhu. A ukažte. Jaká šance na default. To nechápu, co se tady úplně stalo. Ale žádné zprávy jsem tam neviděl u toho, něco, co by spustilo ten výprodej. Takže možná někdo ví něco, co my nevíme, no. Těžko říct, ale 55% kolaps nepřichází jenom tak bezdůvodně. A ty důvody bohužel neznám. No, poslední odlovnosti na finančních trhu a teda potenciál. Video, jak si ukrojit kus zisku, které akcie nejbližších letech nakupovat. Víte co, já nejsem nějaký jako specialista na akcie, já samozřejmě ukrojuji akcie sám. A něco málo snad o tom vím, ale já vám nemůžu dávat nějaké doporučení. Jo, prostě. Takže tohle asi dělat nebudu moc, jo, nějaké, prostě, nějaké akcie nakupovat, které jsou které mají největší potenciál. Já mám na to svůj názor, ale nemůžu úplně prostě takhle to poskytovat, tak dělat takovéhle videa, protože jsou to prostě investiční doporučení a my nedáváme investiční doporučení. Zábavné technologie, Steam, Origin a tak dále. Jo, asi to může být dobrý biznis. Nedíval jsem se do těch čísel. Samozřejmě teďka to asi bude těmto společnostem pomáhat, ale já bych určitě nenakupoval společnosti pouze na základě toho, že budou mít jeden, dva dobré kvartály díky koronaviru. A nevím, jak jsou ty společnosti oceněné. Visa taky určitě, prostě dobrý biznis. Já osobně nemám vizu, já se snažím všechny akcie, které vlastně prostě mít dlouhodobě a u té vize mě vždycky trošku vadí prostě Mastercard, že je to takový jako zvláštní, takový starý sektor, který je si myslím hodně náchylný k tomu, aby přišel nějaký startup, ať už je to nějaký krypto a tak dále, a trošičku s tím business modelem zamávalo do budoucna, ale jinak vím, že to vlastní Buffett, Mastercard nebo American Express určitě a rozhodně ty valuace teď jsou asi tady taky atraktivní. Stříbro krásně klesá. Radně komentáře bude místo 6 až 8 minut hodina. No asi jo, ale teďka je to tak jako zvláštní a zajímavé, že to trošku natahuju. Omlouvám se všem, kteří to nestrpí. Vždycky si posledněte ten začátek a tady tohle, tu pasáž už nechte. Jedna krátká poznámka ke zlatu, jestli to může nesouviset s tím robotickým obchodováním. Nemyslím si, já si myslím, že to bude ty vyprodeje souviset s tím, jak jsem se tady bavil, prostě o těch margin call a tak dále. Ale je pravda, že ale v podstatě máte i trošku pravdu, jo? Protože samozřejmě to robotické obchodování v momentě, kdy prostě ta volatilita je tak velká, tak to může způsobit trošku chaos. Takže v podstatě jako asi ano. Jediný bezpečný přístav podle vás je Fiat. Na to Bitcoin jsou bezpečné přístavy pouze z hlediska vysoké inflace na Fiat měnách. Jo, souhlasím. Fiat a Treasuries, americké státní dluhopisy nebo německé státní dluhopisy. Co si myslím o Airbusu? Vzhledem k tomu, že Boeing má problémy, nenašla by se nějaká příležitost právě v podobě Airbusu. Já jsem tady ten Boeing včera trošku zanedbal. Jo. Jdu se na to ještě jednou podívat. Ona je to samozřejmě jako dobrá firma, já nemám absolutně co bych nějak jako vytknul. Já prostě nerad nakupuji společnosti, které mají negativní ekvitu, což je případ Boeingu. Jinak jako kdybych se musel vybrat mezi Boeingem a Airbusem, vždycky si vyberu Boeing. Jo. Airbus prostě společnost, která je napůl nebo z velké části vlastně na francouzskou vládou a německou vládou, jako to není úplně business, po kterém bych toužil. Nemám rád společnosti, které jsou vlastně vládou a už vůbec na francouzskou. Takže to jenom abych jako řekl, že vždycky bych si bral Boeing. Jinak co se týče té valuace Boeingu, tak samozřejmě, že teď budou mít hrozné čtvrtletí. Samozřejmě, že jim prostě vypadávají zakázky kvůli tomu, co se děje v leteckém průmyslu. Ale za předpokladu, že ta situace se stabilizuje, tak tady tohle mi třeba přijde atraktivnější než ty lodě a tak dále, karnival. Protože tady ten biznis je dobrý. No, tam tady prostě stačí jenom překonat ty problémy, které momentálně máme. A jakože ta společnost je velmi pravděpodobně překoná. Je to
národní zájem Spojených států, tahle ta společnost, a určitě neskrachuje. A už jenom z pohledu, pokud bychom se dostali na ty tržby, které tady byly před tím zákazem 737 a před tím koronavirem, tak vemte si, ta společnost generovala tržby nějakých 100 miliard. Buďme konzervativní, řekněme, že budou prostě generovat nevím, třeba 80 miliard tržby, že budou mít zisky třeba nějakých 6 miliard dolarů, jak měli v tom roce 2016. Jo, když se podíváme, tak ty odhady byly, že by mohli generovat 9 miliard, generovali 9 miliard v roce 2018, že budou mít cashflow, řekněme, nějakých třeba 8 miliard, řekněme. Jo. Přitom připomínám, ty cashflow, co generovali, byly 13 miliard. Ale buďme konzervativní, řekněme, prostě tržby 6 miliard, cashflow 8 miliard. Tak máte valuaci 73 miliard dolarů, to znamená, jsme u PIčka, u cashflow pod 10, což je jako velmi pěkná valuace. Takže jo, je to atraktivní, dle mého názoru. Já osobně to kupovat nebudu, prostě to není můj biznis, není to můj styl. Zaměřuju se momentálně, těch příležitostí je spousta na tom trhu momentálně, spousta společností je atraktivních podle mého názoru a já se zaměřuju na momentálně hlavně na techy. Já si myslím, že moje pravidlo je, jak říká Buffett, prostě raději nakupuju skvělé společnosti za rozumnou cenu, než špatné společnosti za exkluzivní cenu. A tím neříkám, že Boeing je špatná společnost, ale prostě já, můj záměr je někde jinde, takže tak, abych to upřesnil, uvedl na pravou míru, ale ty valuace, které tady vidím, jo, super, myslím si, že prostě, pokud do toho někdo z vás bude, ta příležitost dlouhodobě asi tam bude, ale připravte se na to, že ta jízda může být ještě velmi divoká v těch nadcházejících kvartálech. Co si myslím, mám učit XTB, chci trochu, chci do toho konzervativně, někde, co vy osobně byste si dal, když by vám stačila návratnost 15%. Já osobně momentálně nakupuji akcie na těch výprodejích a se zájmem držet to dlouhodobě. Nic lepšího se nevymyslel zatím. Já samozřejmě, že mám názor na ropu, mám názor na Forex a tak dále, ale co já dělám, kde já mám tu skin in the game, tak to je nakupování akcí aktuálně na současné situace. Tak, asi všechno. Takže opět děkuji za dotazy, pište dál pod dnešním ranním komentářem a budu rád, když mi tam něco zase se zeptáte a určitě odpovím. Zkuste si odpovídat taky sami, vidím, že se tady rozvířila nějaká diskuze mezi váma, což je paráda. Lajkujte si ty otázky, ať vím, která je nejvíc populární. No a uslyšíme se zase zítra. Dnešní sánce opět asi nebude úplně důležitá z hlediska toho makrodata, prostě zítra dnes náš nějaké klíčové data nečekají, všechno ostatní je, všechno důležité je spojené s těmi dalšími kroky centrální bank a vlád, takže téma koronaviru bude i dále naprosto dominantní. Ode mě vše, děkuji za pozornost a budu se opět zítra těšit. Naslyšenou.